Čau lidi, dneska si zahráme Brawl Stars, už jsem dlouho nehrál. A ještě k tomu si jdeme zahrát tady nějaký kolo, nějaký. A jdeme hrát tady fotbal. Fotbal je jako můj oblíbený. A dneska prostě jako doufám, že vyhrál, protože jsem to fakt dlouho nehrál. Chci posadnout. No, tak doufám, že jako vyhrám, no. Pardon, jsem nemocný trošku, no, protože nevydám video, ale děkuju moc za to, že jste mi dali jako like na to video, tečka na toho Freda Fazbera. To moc děkuju a ještě like, no, děkuju. A ještě uvidíte ještě dál. Tak teďka, no, hlavně musíme vyhrát, já jsem dlouho fakt nehrál, říkám. A jako, no, teďka, no, to co prohráváme, no, jako už tu na naší stranu. Dost, no. Ne, musíme to obránit nějak. Dobrý. Jsem blbej. Mám abilitku, to je hodně dobrá. Už jsem vám to myslím, že neříkal. No, teďka jsem ji položil a prostě si to předávám. Ježiš, co je mým trefitem? Ten protivník. Ne, to je ta dobrá, to je dobré. Dobrý. Ne, zabr, pojď, dobrý. Dobrý, tak, ne, jo. Ne, já zase zemřel. Jsem úplně, jako, fakt jsem to dlouho nehrál, takže jako. Takže doufám, tady, a tu, ne. Lidi, si nedáte odběr, tak vás zastřelím. Hned teď dáte odběr a nechám vás. Tak, no, tak pokračujeme. Vážně. No, 1-0, no. No, prostě jsem to úplně zapomněla. Ten Frank je taky úplně, no, Frank zahraju za Franka, úplně blbej, no. No, tak teďka vychází nové video a to je Kawasaki. No, teďka už vyšlo, myslím. A tady to video se vytvoří taky pod tím. A tak si změním aspoň skin, protože tady toto prostě nechápem. A lidi, omlouvám se, mě tady vyrušil takovej můj bratranec, prostě mi vyrušil tady a on tak pokaždé, já si vyměním nějakého hráče, teda, no, dám si Edgara. No, tak já bych mohl jako teďka jako zahrát něco, pár her, ale někdy si dám třeba i solíčko, ale to bude příští díl třeba. Jestli chcete pokračovat, tak dejte samozřejmě odběr a like. No, tak už prostě, jak jdeme, hezky jsem to dal. Proč? Teď má smůlu. Jo, gol! Kostu si toho nevšiml. Já už fakt jako nevím, já to vypnu za chvíli. A jestli chcete hru z, jako Robloxy, jo, gol, no, tak jsme vyhráli aspoň, jestli chcete Roblox, tak zanechte like a to mě hodně potěší, protože chci dát do tečka 1000 sběratelů, tak možná natočím odhalení, možná. Lidi,
lidi, tak zase příště, tak čus, hoši, a dejte like.